Dobrý den, vítejte u dalšího dílu našeho podcastu Eurohealth. A naším dnešním hostem je magistra Jitka Velichová, vedoucí sestra domácí péče nemocnice Mělník. Dobrý den, zdravím vás i diváky. Děkuji, že jste přišla. A já se rovnou zeptám, protože mám pocit, že to není úplně obvyklé, aby si nemocnice zařizovaly vlastní týmy domácí péče. Mám pocit, že většinou ty agentury fungují samostatně. Co vlastně vedlo nemocnici Mělník k tomu, že si teda vybudovala takovýhle tým? Nemocnice Mělník přišla s touhle myšlenkou asi v roce 2016, kdy zřídila domácí péči. Vzhledem k tomu, že vlastně pokrytí té domácí péče na okrese Mělník bylo nedostatečné, více pacientů přicházelo do nemocnice, bylo potřeba uvolnit lůžka a vlastně dále nastínit tu péči v tom vlastním prostředí sociálním těch pacientů. Je trend současnosti zvyšování poptávky po domácí péči ze strany je, pacientů? Je velký trend zvyšování poptávky. Pacientů je více nemocných a chtěli by být více doma. Je to něco, co je vlastně limitováno nabídkou služeb, řekněme, kvůli personálu, nebo jsou to nedostatečné úhrady, nebo kde vlastně je ten problém, že se nedaří úplně tu poptávku těch pacientů dokonale saturovat? Spíše je to problém personální. Než úhrady samozřejmě se nyní zvýšily, donedávné vlastně úhrady byly nedostatečné, nepokryly tu službu, která by měla vlastně jakoby poskytovat tu péči u těch pacientů. Jo. A v čem je vlastně specifikum pro personál práce v rámci domácí péče? Musí to být všeobecné sestry s ukončeným vzděláním, které mohou samostatně odborně pracovat. Ještě nejlépe, pokud mají specializaci nebo nějaké specializační vzdělávání. A co nějaké ty, řekl bych, soft skills, nebo je to náročnější třeba na tu komunikaci s pacientem, komunikaci s blízkými, než třeba práce vyloženě u lůžka v nemocnici? No, já bych řekla, že to je mnohem náročnější. U těch pacientů dochází velmi často ke konfliktním situacím. Jsou ve svém vlastním prostředí, vlastně k tomu pacientovi musíte přistupovat holisticky, takže v nějakých těch jeho biospirituálních potřebách. A je velký problém vlastně, že on si žije svým vlastním životem a vy se musíte přizpůsobit. A je to konfliktní třeba ve vztahu někdy k těm rodinným příslušníkům, kteří třeba možná k těm rodinám, že mají vlastní představu o tom, kterou... Po té péči mají vlastní představu o tom, co vlastně by měly ty všeobecné sestřičky dělat u toho pacienta doma. A je to posun i kvůli tomu, že vlastně ubývá ve společnosti těch, kteří by se mohli starat o ty seniory, že seniorů přibývá, kdežto těch potenciálně pečujících rodinných příslušníků vlastně je čím dál tím míň a taky si to možná můžou čím dál tím míň dovolit prostě odejít z práce a třeba rok a půl se starat o toho blízkého. Určitě. V dnešní době vlastně je ta možnost, že po hospitalizaci může rodinný příslušník být 3 měsíce na ošetřování člena rodiny v domácnosti, což je obrovská výhoda. Ale samozřejmě nemůže saturovat tu všeobecnou sestru, která tam provádí ty odborné úkony. A je těch lidí, kteří vlastně mají pocit, že by to nejraději přehráli na někoho jiného a tam jenom chodili kibicovat. Máte pocit, že jich čím dál tím víc, nebo že spíš lidé pomáhají? V dnešní době se nároky na péči o ty pacienty opravdu zvyšují ty rodiny, i když teda si tuto péči neplatí. Samozřejmě mají vyšší nároky. Asi možná to bude také trochu z důvodu toho, že ty rodiny mají výčitky svědomí, že se nemůžou o ty své bližší postarat. Jaký zhruba tak je typický váš pacient, o kterého se staráte? Nyní jako v převážné většině jsou to pacienti v seniorském věku, kteří zůstávají doma sami, kteří nemají nějaké zajištění další, kdy zajišťujeme vlastně i pečovatelskou službu, která k pacientům dochází a saturuje tu rodinu. My provádíme odborné úkony. Převážné většině to jsou lidé chronicky nemocní a jsou to lidé po
centrální mozkové příhodě, imobilní, ležící. Mm-hmm. Dále to jsou lidé, kteří přichází vlastně z odborných ambulancí. Takže nyní se nám docela velmi rozrůstá od nového roku z neurologických ambulancí, kdy podáváme vazodilatační infuze v domácím prostředí, od diabetologických ambulancí, kde nastavujeme dávky inzulínu, inzulinoterapii a měříme glykémii a vlastně naučíme nebo učíme aplikovat inzulín v tom domácím prostředí toho pacienta. Je tam práce pro personál náročnější i proto, že vlastně v tom bytě u toho pacienta je ta sestra vlastně sama a nemůže se úplně že poradit v té chvíli skonzultovat. Samozřejmě, sestřičky musí být odborně znalý, musí mít nějaké zkušenosti, musí si sami umět poradit, proto je to velmi psychicky náročný i pro tu sestru. Z toho důvodu, že vlastně ona tam nemá lékaře. Nemá lékaře, kterému mohla zavolat, s kterým by se mohla nějakým způsobem poradit. Musí vlastně zjistit ten zdravotní stav toho pacienta, musí reagovat. Většinou nám volají praktičtí lékaři, když teda rodiny osloví, že se nemocnému udělalo špatně, že mají nějaký zdravotní problém. My akutně vyjíždíme teda k tomu pacientu a zjišťujeme vlastně ten stav toho pacienta. Zde můžeme komunikovat s praktickým lékařem, pokud je ve službě, většinou v dopoledních hodinách, jinak voláme záchranný zdravotní systém při zhoršení toho stavu toho pacienta. Je nějaká skupina pacientů, pro které ta domácí péče vlastně vhodná není vůbec a kdy už rovnou říkáte, že prostě bez té hospitalizace se to neobejde, třeba ve vztahu k nějakým sociálním aspektům, teď nemyslím samozřejmě z hlediska diagnóz, tam je to jasné, jakože když je ten člověk třeba úplně opuštěný a je někde na samotě u lesa, tak nechat ho úplně imobilního samotného doma dlouhodobě není úplně šťastné. Šťastné to asi není, ale dá se to i zařídit s pečovatelskou službou, že vlastně ta vyjíždí několikrát denně, je to placená služba, která se dá uhradit z příspěvku na péči. Plus odborné výkony provádíme my, kdy vlastně lékař může indikovat maximálně 3 hodiny denně. Pokud se jedná o pacienty v terminálním stádiu, kdy teda je potřeba zajistit nějaké důstojné umírání, smrt, tak je možné dle signálního kódu jezdit častěji. Pokud už tuto péči nějakým způsobem nezvládáme, tak samozřejmě může nastoupit hospicová domácí péče, která může vyjet častěji, anebo komunikujeme se sociálními zařízeními a umístění toho pacienta s rodinou. Jak, a samozřejmě chápu, že to je široké rozpětí, ale jak je taková nejčastější doba, o kterou se vlastně pacienta staráte? Je to záležitost, že s ním prostě k němu vyjíždíte na měsíc, 2 měsíce, půl roku? Indikace od praktického lékaře je na 3 měsíce. Pokud ten stav se během těch 3 měsíců nejdéle, pokud se ten stav nějakým způsobem nezmění, nezlepší, nenavrátí se to zdraví tak, aby mohl žít anebo pohybovat se samostatně, tak potom může vystavit další poukaz, zase opět na ty 3 měsíce do maximální délky. Pacienti máme v péči vlastně celý život, anebo jenom jednorázové, třeba například odběr biologického materiálu. A u těch pacientů, které máte v péči dlouhodobě, tam asi se i vlastně naváže takový nějaký vztah, že? Mezi tou sestrou, která tam jezdí a mezi tím pacientem, protože je to dost možná člověk, který ho vidí skoro nejčastěji nebo který o něj pečuje, tak prostě v těch, řekněme, nejdůvěrnějších okamžicích, nejintimnějších. Určitě se naváže vztah, určitě tam dochází k nějaký vazbě mezi tím pacientem a tou sestřičkou. Ale zpočátku jsem si spíš myslela, aby ty pacienti, nebo aby spíš ty sestřičky nevyhořely. Takže budu nějakým způsobem měnit ty terény a ty sestřičky proměňovat u těch pacientů, aby to. A zjistila jsem, že asi v poslední době je nejlepší, když tam jezdí jedna sestra do té rodiny. Protože ta rodina si na tu sestřičku zvykne a dokážou spolu spolupracovat a vlastně vede to k nějakému výsledku u toho pacienta. Tam se jedná asi hodně o důvěru, kterou má i to okolí. Vlastně, samozřejmě musí tomu, mít důvěru co k nám, protože například třeba si přebíráme klíče od domu, kdy vlastně rodina není a my saturujeme vlastně na tu péči i tu rodinu nějakým způsobem, kdy provedeme ten odborný výkon u toho pacienta, ale nikdo jiný tam není. Když bych byl třeba pacient nebo měl v okolí pacienta, který jde z nemocnice, potřebuje přece jenom ještě nějakou tu péči, na koho se mám obrátit? Nebo jaký je teda ten postup? Mají mi to vlastně zařídit v nemocnici nebo praktický lékař? Jak to funguje? Péči, vlastně do té domácí péče se pacienti dostávají. Buď to od praktického lékaře, pokud nejsou akutně hospitalizovaný, na ty 3 měsíce, kdy je maximum. Dále se mohou dostat
dostat při hospitalizaci, kdy osloví ošetřujícího lékaře, nebo sám ošetřující lékař vidí, že je potřeba provést nějaký úkon v domácím prostředí. Tím se samozřejmě sníží náklady na tu nemocnici, protože se zkrátí hospitalizace a pacient přechází do odborné péče domácí. Takže to je na 14 dní po hospitalizaci a nebo lze i dneska i z odborných ambulancí, jako je diabetologie, neurologie, z ambulance chronických rán pacienta převzít na 14 dní. Vy tady máte základnu v Mělníku. Jak velký máte nějaký operační rádius, kam až se dostanete? Vlastně pokrýváme celý okres Mělník. Pokrýváme Kokořínsko, Kralupy nad Vltavou, Kostelec nad Labem, Neratovice, zasahujeme do okrajových částí okresu Mělník. Nyní pokrýváme i Prahu východ částečně, takže pokrýváme Brandy, Starou Boleslav, Odolenou Vodu, Panenský Břežany, Mratín. A z hlediska, řekněme, objemu pacientů, kolik tak zhruba připadá vlastně pacientů na jednu sestru, kolik toho musí ta jedna sestra objezdit? Já mám v průměru v terénu kolem 20 sester denně. Takže sestřičky mají od 13-15 pacientů denně. Když se k tomu přičte ještě to přejíždění a tak. Jsou to časové výkony. Tuto péči vlastně, když vy řeknete přejíždí, většinou to mají ve svém rádiusu zkrácený, takže mají pacienty třeba v kilometrové vzdálenosti. Takže pro ně to není zase takové přejiždění, kromě Kokořínska, kde vlastně ty přejezdy jsou mnohem větší. No a celkově asi během dne se objede asi 250 pacientů. A během měsíce máme tak asi 500 pacientů v péči. Tak to je na 20 sester denně v akci, to je... Je, někdy je 20, někdy je 25. Celkově mám asi 25 sester. A vy jste už nakousla trošku to, tu otázku toho vyhoření. Je to problém tady při domácí péči třeba větší než při péči u lůžka v nemocnici? Nebo... Já bych neřekla, že to je tak velký problém. Sestřičky většinou tím, že ta práce je velmi pestrá, tak vlastně k tomu moc nedochází, aby vyhořeli. Ale samozřejmě pokud máte některé pacienty, kteří jsou konfliktní, kteří tu péči nějakým způsobem neustále stěžují těm sestrám, tak je to potom velký problém. Takže je lepší střídat ty všeobecné sestřičky u toho pacienta. Neposílat tam jenom jednu, protože pro ně je to i psychicky náročné a zatěžuje to. Tak to je asi problém nejen, když je ten pacient z nějaké zlé vůle, ale taky jsou diagnózy, při kterých prostě to chování je ovlivněné způsobem a i ti potřebují péči. Že? Většinou je to u psychiatrických pacientů, pacientů s demencí, kdy teda vlastně docházíme třeba na podávání léku pravidelně. Pacienti nejsou schopni si sami léky dávat, nejsou schopni si sami aplikovat inzulín i jiné injekce. My jsme už trošku nakousli, že vaše péče je hrazena ze zdravotního pojištění. Veřejného zdravotního pojištění na rozdíl od té pečovatelské služby, která se hradí z příspěvku na péči nebo z vlastních prostředků toho klienta. Je tam něco, co si může ten pacient nebo rodina nějak připlatit, nebo je tam nějaký standard nad standard? Samozřejmě, u nás teda k tomuhle nepřichází jakoby úvahu, my opravdu provádíme jenom úkony, které jsou hrazené z veřejného zdravotního pojištění, ale je možné si připlatit. Pokud ten pacient není pojištěný u veřejného pojištění, nebo nemá to veřejné pojištění, tak je možné si teda zaplatit za přímou úhradu ten úkon. My jsme se taky už trošičku jsme nakousli, že vlastně vaše sestry dělají tu odbornou zdravotní péči, že to skutečně je něco, co vlastně ta rodina úplně nemůže dělat, protože jí na to chybí vzdělání, že jo, praxe. Co je to, co ještě vlastně ta rodina, na co si může troufnout při péči o toho třeba i mobilního pacienta a co už je to rozhraní, kdy skutečně je potřeba povolat odborníka? To rozhraní tam jako není tak velké. Musím říct, že teda se snažíme zpočátku, vzhledem k tomu, že těch pacientů je opravdu hodně, tak se snažíme ty rodiny edukovat a zaučovat. Týká se to hlavně aplikací fraxiparínu, inzulínu a těchto základních odborných činností. Jo, pokud to ta rodina zvládá, je kompetentní tyto léky vlastně v tom sociálním prostředí sama podat, sama aplikovat. Ale to už je potom po dohodě s tím praktickým lékařem. A my ukončujeme péče, vlastně jenom jsme v kontaktu s tou rodinou a docházíme, když dojde ke změně toho zdravotního stavu u toho pacienta, nebo je potřeba teda dohlédnout nebo zaučit ještě v nějakých jiných odborných činnostech, kdy se zhorší to zdraví toho pacienta. Třeba z takového systémového hlediska.
co by vám pomohlo, nebo co máte pocit, že je takový nedostatek v oblasti? Nakousli jsme ty úhrady, které, jak jste říkala, tak se zlepšovaly, takže už to ve vztahu k těm nákladům je nějaké relevantnější. Jedná se o ty peníze, že prostě je ten personál stále podhodnocený vzhledem k tomu, jak tvrdá práce a odpovědná práce to je, nebo kde ještě něco, co by se dalo zlepšit? Určitě, co se týká toho podhodnocení celorepublikově v té domácí péči, je to určitě donedávna vlastně ty úhrady nebo vůbec na ty finanční úhrady, ty platby nebyly takové, aby ty sestry byly dostatečně ohodnoceny, ty domácí péči. Celkem musím říct, já teda budu momentálně mluvit za nemocnici Mělník, musím říct, že nemám sestřičky, které by si vyloženě stěžovaly na nějaké finanční nedostatky, nebo že by prostě byly málo ohodnoceny. Ale co se týká úhrad, myslím si, že by bylo dobré, kdyby se některé úhrady na jednotlivé výkony zvýšily. Dneska momentálně teda i vzhledem k tomu, že rostou ceny a náklady nejen na pohonné hmoty, tak i na ty pohonné hmoty a vlastně dojíždění, protože ty sestřičky musí používat auta, že jo, dojíždějí, máme firemní auta, takže. Třeba v horizontu 10-15 let budou nějaké demografické změny, navýší se počet seniorů a tak dále. Máte pocit, že systém domácí zdravotní péče, tak bude růst ekvivalentně k tomu, jak se navyšují počty těch řekněme. Nebo měl by růst, to spíš řekneme takhle. Měl by růst, protože opravdu o ty pacienty bude potřeba se postarat v tom domácím prostředí. Bude potřeba navýšit kompetence těch sestřiček v té domácí péči. Dále bude potřeba, aby tam mohla být třeba větší časovost u těch pacientů, aby se dokázalo pokrýt tu péči v tom domácím prostředí. Samozřejmě ve spojitosti s tou pečovatelskou službou. To jste docela nakousla dobře moji další otázku, už jak to vlastně funguje, ta spolupráce s těmi sociálními službami obecně. Máme spolupráci velice dobrou, jak nejen se sociálním úřadem, tak s pečovatelskými službama, nejen vlastně ve městě Mělník, tak i v Neratovicích, kdy vlastně se zároveň saturujeme, kdy vyhledáváme teda pacienty, ty jejich potřeby, individuální potřeby, kontaktujeme je a vlastně oni dojíždějí potom po dohodě s tím pacientem k němu za úhradu. Tak máte vlastně výhodu, že fungujete v rámci toho jednoho okresu, tak asi jste v kontaktu víceméně i tak jako s těmi samými lidmi stále. Je to tak. To je taková samozřejmě trochu citlivá otázka, ale dost často se diskutuje o kvalitě třeba těch sociálních služeb, kdy řekněme, že není vždycky úplně rovnoměrná, že někteří poskytovatelé to řekněme berou odpovědně a někteří méně odpovědně a trošku řeší na to, že tam žádná jiná alternativa není třeba u těch pečovatelských služeb. Já myslím, že po to pokrytí v tom okrese Mělník, že těch domácích služeb, těch pečovatelských je tam opravdu hodně. Takže si lze vybrat jasně. A oni vlastně svým způsobem si vyberou ty pacienti, s kým chtějí spolupracovat, nebo spíš rodinní příslušníci. Takže tady vlastně ta konkurence vytváří tlak i na tu kvalitu. Tak to je vlastně pozitivní zpráva pro ty pacienty. Ale ještě se ptám, máte nějaké ambice třeba rozšiřovat, protože nemocnice Mělník je součástí skupiny VAMED, která má více nemocnic. Máte nějaké ambice, aby se domácí péče rozšiřovala třeba i ze Sedlčan a tak dále? Já si myslím, že do budoucna určitě nějaké rozšíření té domácí péče bude. Já bych se k tomu nějak nechtěla vyjadřovat. Ne, takže jako... já zase nechci úplně, abyste prozrazovala nějaká velká tajemství, spíš jestli se náhodou něco nechystá úplně za rohem. No, nyní se rozšířujeme na tu Prahu východ, takže jako tam už teda také jakoby funguje, takže... A je tedy konkurence i v oblasti těch agentur domácí péče? Velká konkurence. Domácí zdravotní péče je vlastně v dnešní době nebo v určitých okresech jako konkurenční boj. Je to dobře pro ty pacienty a pro ten systém jako celek? A nebo by měly být nějaké spádové oblasti, kde každý bude mít něco přiděleného? Já si myslím, že to je i trochu dobře, protože ten pacient má možnost si vybrat tu domácí zdravotní péči. Větší problém je potom s praktickými lékaři, kteří jsou vlastně navázaní pouze na jednu domácí péči, takže vlastně ostatní svým způsobem nemají prostor se o toho pacienta postarat, i když by jako on sám chtěl. Mm-hmm.
Takže prostě... Protože indikace je na praktickém lékaři. Jasně. A ten praktický lékař, který prostě spolupracuje s jednou, se kterou se mu spolupracuje dobře a ne vždycky to musí korelovat teda s, tou, s tím rozhodnutím toho pacienta. S tím rozhodnutím pacienta. To je zajímavá. Zajímavá informace, zajímavý aspekt. A ještě se ptám možná na poslední otázku, jak se spolupracuje s dalšími nemocnicemi, že jo? Mimo v nemocnici Mělník samozřejmě má rozsah péče takový, jaký má. Některé, že jo, větší zákroky, komplikovanější zákroky centra, tak jsou spádové jakoby spíš do Prahy, nebo tak jak tam funguje? Spolupracujeme vlastně ještě s nemocnicí Neratovice, která spadá pod FAMED, která spolupracujeme s Bulovkou, spolupracujeme vlastně i s VFN tady v Praze, takže jako pokud ten člověk je spádově většinou, tak oni nám volají a vlastně pacienta předávají do péče na těch 14 dní. A takže ta komunikace tam v této oblasti je. Funguje. Nestěžujeme si nedostatek pacientů. Ne. Tak to je pro vás určitě dobře. A tak asi to taky, když jste zmiňovala ten konkurenční boj, tak to vypovídá něco o té kvalitě, že jo? Když si vás vlastně ti pacienti takhle vybírají a stojí o vás. Já se nemůžu nezeptat, i když já vím, že je to strašně otravný, ale nemůžu se nezeptat na otázku, jak domácí péči ovlivnila tady prostě 2 roky s covidem. Nás svým způsobem neovlivnila vůbec. Jsme těch pacientů měli čím dál tím víc a vlastně museli jsme k ním přistupovat jako ke covidovým pacientům. Tedy ty pacienti byli doma ve svém vlastním sociálním prostředí a tak se vlastně k ním přistupovalo. Takže se řešily otázky covidu, jestli pacient při nachlazení není pozitivní. Sestřičky vlastně jezdili i covidové pacienty, takže práce jsme měli stále pořád. Hodně. Měli jste nějaké pacienty, kteří by se vlastně potýkali s dlouhodobými následky covidu, které třeba zhoršily ten jejich stav natolik, že už potřebovali i domácí péči? Spíš byli potom poté hospitalizovaní. Samozřejmě většinou ty nemocnice, i když máme nemocnici Mělník infekční oddělení, předávali pacienty po určité době vzhledem k naplnění toho oddělení, tak i po 5 dnech do toho vlastního prostředí, kdy byl ještě infikovaný. Tak to chápu, že i z hlediska, takže ty veky a ochranné pomůcky a tak dále, to se netýkalo jenom nemocnice, ale týkalo se to i domácí péče. I domácí péče. Máme kompletní vybavení, covidovými dezinfekci aut, 24 hodin a tak dále. To bylo vlastně i naší kompetenci. Protože ty úkony musíte u pacientu provést. Takovou optimistickou otázku se teďka bych položil. Na co se ve své práci nejvíc těšíte? Co vás vlastně motivuje k tomu, že si jako řeknete super? Já bych teda spíš řekla takhle, že vlastně celý život mě naplňuje to, co dělám. Ať to byla práce na interním oddělení, ať to byla práce hospicového typu oddělení, kdy vlastně jsem dělala paliativní péči 7 let, ať to byla práce v domovech pro seniory, na JIPovém oddělení ortopedickém. Celý život vlastně mě ta činnost naplňuje. Pro mě to jako není, pro mě to je spíš koníček, zábava, poslání. Tak to je skvělý. Hodně jsme se tu bavili o tom, že je to práce náročná, odpovědná, i kvůli tomu, že vlastně ty sestry jsou na tom místě prostě sami a nemají se v té chvíli na koho obrátit. Jaké je vlastně věkové složení vašich sester? Věkové složení naší domácí péče je převážně v mladším věku, takže jsou to většinou děvčata kolem 30 let s malými dětmi. Vzhledem k tomu, že vlastně nemocnice Mělník má dětskou skupinu, která se může o děti těchto sestřiček postarat, takže vlastně my máme i dostatek toho mladšího personálu, který je tam potřeba. Dříve vlastně v té domácí péči byly starší sestřičky, které nezvládaly už tu péči vlastně u lůžka, 12-hodinové směny, které byly velmi náročné. A je potřeba dneska i ten kolektiv omladit, protože ty děvčata vlastně mají různé specializace, jsou na vysoké odborné úrovni. A jak dlouho se vlastně dá tahle práce dělat? Je to něco, co se dá dělat, a teď myslím z takového, řekněme, jak psychického, tak možná trochu fyzického hlediska. Dá se to dělat celý život? Je to vize, že ty sestry to budou dělat prostě od těch 27, 25 až do důchodu? Nebo mám to... tam taky takové sestřičky, které to dělají celý život, už dneska vlastně kolem 50 let.
ale myslím si, že je lepší, když zpočátku do nějaké akutní lůžko nebo nějaké hypové lůžko a poté nastoupí do té domácí péče. Myslím si, že ty mladé děvčata tam právě drží to, že ty mají malé děti, že si můžou zaopatřit. Tak já moc děkuji za váš čas, děkuji za to, že jste přišla a myslím, že můžeme tady našim posluchačům a divákům doporučit, že pokud se nacházejí v okrese Mělník a potřebují domácí péči, tak nemocnice Mělník je určitě jedno velké ucho. Děkujeme. Tak jo, díky. Naschledanou. Naschledanou.